Dobrý podvečer, vážení přátelé. Vy, kteří jste se rozhodli poslouchat i dnes v páteční podvečer naše rádio, tak vám přeji, aby se vám dnešní pořad líbil. Jak víte, je to společné vysílání Studia Beta a Studia Berlín, kdy Zdeněk Chytra vyrážel k nám do studia, ovšem uvízl v zácpě, takže přijde o něco později, protože už mám takový dojem, že přijel, už ho slyším jít po schodech, takže Zdeněk to stihnul úplně na poslední chvíli, takže Zdeňku, vítej, ahoj. A... Ahoj, Vláďo. Vítej u nás ve studiu Beta. Jo, jsem moc rád, já se moc omlouvám tobě, posluchačům, že jsem o těch pár minut dorazil později, ale naštěstí se to podařilo takhle na začátku. No, hrozný. Jo, takže... Já bych ještě, než začneme, Zdeňku, tak já jsem dneska dostal ocenění informací, jestli poslouchala pana profesora Turánka. A představ si, že minister zdravotnictví Válek pořád nutí rodiče malých dvouletých dětí, aby se nechávali očkovat proti covidu, i když to SÚKL nedoporučuje. To je zločinnost, to je zločin tohleto proti lidskosti. Jo, mě to tak rozčílilo, že jsem říkal, že o tom budu muset hovořit, jo, protože jsem počítal, že přijdeš později, tak to se mě zkrátka musí ven, prosím vás. Já mám, nebo měl jsem spoustu kamarádů, známých, kteří nebyli nemocní, nechali se oočkovat a mají vážné zdravotní problémy, nebo už dokonce tady mezi námi nejsou. Takže prosím vás, vy rodiče, kteří nás posloucháte, malých dětí, pořádně si to rozmyslete, protože covid v dnešní době, jak říkala paní Peková, tak ta tvrdí, že covid dneska už je jenom jako chřipka. Takže to očkování, co nutí minister zdravotnictví Válek, je zločin. Takže to jsem chtěl jenom upozornit. Vladimíre... Hovořil o tom pan profesor Turánek. Mě to nepřekvapuje, já ti povím, a samozřejmě i našim posluchačům proč. Protože určitě všichni zaregistrovali zprávu, že Evropská unie a WHO podepsali memorandum nebo smlouvu o tom, že Evropská unie předává WHO technologii na COVID pasy. V podstatě má z toho vzniknout celosvětový očkovací průkaz a WHO samozřejmě také přejala v rámci tedy těch členských států WHO, což znamená celosvětově, tak přijala řízení těch takzvaných pandemí. Co my víme z Německa, tak ta pandemie covidová rozhodně neskončila, ona opět jenom usnula. Údajně se má příští rok na podzim opět rozjet, ale to už právě pod taktovkou WHO a s těmito vlastně očkovacími digitálními průkazy. Nejedná se o nic jiného, než o naprostou digitální kontrolu a šikanu, protože součástí toho COVID pasu není jenom vlastně ten kód, který říká, kolik těch dávek, že jo, těch vakcín v sobě člověk má, ale co je horší, tak součástí toho je i ta sledovací technologie. To znamená, že všichni budou muset v těch mobilech povinně mít zapnutý vlastně to sledování, které jim jakože řekne, jestli náhodou nejdou vedle nebo nejsou v blízkosti někoho, kdo je infikovaný. Jo? A tohle nás čeká do budoucna a nebude to dlouho trvat. Takže kvůli tomu. No, ta WHO je 100% spolupracující s Billem Gatesem a s novým světovým řádem a je to jenom a jenom o to, co Bill Gates tady už tvrdí řadu let, to je depopulace země,
protože země podle nich je přelidněná a už se nestačí uživit. A jenom jsem dneska četl zajímavý článek ještě k tomu Green Dealsnímu šílenství a oteplovačskému šílenství, tak nedávno vybouchla nějaká sopka na Islandu ano. A vychrlila do ovzduší tolik CO2 jako celá Evropa, tedy lidi, auta a všechny jejich činnost za 10 let. Jedna jediná erupce. A největší erupce, která tady zatím byla v dohledatelných dějinách, je Krakatoa. Takže ta vychrlila, ta Krakatoa, při tom výbuchu do vzduchu tolik CO2 jako lidstvo se svý činností za celou svou existenci nedokázalo. Takže a tady vidíme, že z Green Deal je nesmysl a oteplovačský nesmysl je taky, protože oni jsou proti sobě, Zdenku. Ano. Já jsem si nedávno dočetl, jak to je strašný, že ubývá led v Antarktidě, že ubývá led v Arktidě, že dokonce v Grónsku, na Islandu ubývají ty ledovce. No a pak jsem přečet si článek z toho, já čtu tu archeologickou takovou rubriku, takový server o archeologii, protože mi to zajímá. No a oni tam objevili ze 14. století, tam objevili stáje kamenné, které se objevily najednou. Objevili tam obytné doby kamenné, tedy ruiny, že jo. Co to znamená? No, protože před tím 15. stoletím, kdy se ochladilo, tak předtím tady u nás jsme měli počasí v České republice, a to je z těch kronik vyplývá, jsme tady měli počasí, jako je teďka třeba na Sicílii. A v 15. století, a tam byla teplo, Grönland, zelená země. Já jsem to chtěla říct, ano. Jo, a v 15. století se to otočilo na malou dobu ledovou. Je to, je to cyklické opakování dlouhodobé a jednou asi za 20 000 let přijde velká doba ledová, kterou jsme tady posledně zažili, když tady byli mamuti, lovci mamutů. Jo. Takže toto je všechno úplně normální. Navíc se jednou za spoustu tisíc let změní magnetický póly Země. Ano. A to se mění teďka. Já jsem si zase přečetl, Zdenku, že geomagnetický severní pól se každý rok posune o nějakých 40-50 cm. To znamená, za 10 let je to 5 metrů. Je to tak, jak ty říkáš, ten Green Deal je samozřejmě podvod, proto se do něj nezapojují státy, které samozřejmě mají alespoň nějak inteligentní vedení. I když oni oficiálně, například Indie, Čína a tyhle ty země řeknou ano, my to podpoříme, my to podporujeme, ale stejně si dělají, co chtějí. Jo, v zájmu jejich ekonomiky samozřejmě. Na rozdíl od Evropské unie, která dělá všechno pro to, aby prostě zkrachovala, zbankrotovala, respektive, aby byla celá Evropa vytunelována. To je největší tunel v Evropě. No. Tady já jsem tady měl politologa, jednoho z našich nejlepších politologů, kamaráda Oskara Krejčího. A shodli jsme se, on to teda říkal, že tady probíhá mnohem horší válka než válka na Ukrajině, která je taky je nebezpečná pro svět, protože to je zástupná proxy válka, co si budeme povídat. Ale je tady probíhá válka proti bílé civilizaci. Proti bílým lidem. Všude. Od Ameriky přes Evropu proti bílým lidem, protože bílí lidé těm mocipánům, těm já nevím 60 nejbohatším rodinám, kteří tvoří to NVO, tak ti bílá civilizace, i když k ní patří, tak je strašlivě štve, protože je vzpůrná a je chytrá. O tom už mluvil v roce 22 až 26 ten hrabě Kudenhovek alergii, který s tím přišel taky k Masarykovi
A Masaryk zachoval se, udělal ze sebe mrtvýho brouka, on neřekl vůbec nic na to, jo. Takže to tady je, to je tady nejhorší. To všechno, o čem se teď budeme bavit, tak je v rámci boje o zničení bílé civilizace. Nejenom evropské. To podívejte se, mně chodí videa ze Spojených států a ve Filadelfii je Kensington Street, jo. Tam chodí takzvaný zombie. To je nějaká droga, ty lidi chodí vohnutý, nevnímají, totální trosky. Jsou tam vidět záběry, jak přijíždějí ty auta v těch, s těma, v těch kombinézách, takže s těma záchranářema, nebo co to je, ty neziskovka. A oni jim je rozdávají. Vodu a ještě tohleto. Viděl jsem záběry z Los Angeles, viděl jsem záběry z Hollywoodu, co tam posílají. No to je strašný. To je úpadek bílé civilizace. A toto všechno, i o tom, co budeme bavit se teď, co budeš povídat, toto všechno je dobře naplánované a sofistikovaně provedené tak, aby ještě někteří příslušníci k smrti určené bílé civilizace tomu tleskali. Je to přesně, Vladimíre, tak jak ty říkáš, protože my jsme tady jmenovali například ten Green Deal, to je jedna z těch ideologií, ty ideologie zabíjejí, jo. Potom tady máme ten šílený transgender, který oni rozjeli tenhle rok úplně naplno, takže já se teď tomu právě věnu strašně moc, protože to je nebezpečný, to mrzačení dětí, jo. Přesně to říkal včera Jan Skalický, to není nic jiného, než úmyslné mrzačení dětí. Zdenku, já jsem nedávno čet nějakýho Čecha, který se nechal předělat z chlapa na ženskou a teď byl nešťastný a říkal, že to byl omyl celého života, že toho strašně lituje a že pravděpodobně nepřežije. Je to přesně tak, tyhle ty lidi totiž se za prvý nedožívají větší, jako toho plnohodnotného věku, umírají dříve, za druhé jsou celoživotně na prášcích a na farmakách, za třetí jsou samozřejmě z drtivé většiny neplodný a to je vlastně ten účel. A na mě se za posledních pár týdnů obrátilo z celého světa, protože si samozřejmě všímají lidi, co děláme. Desítky, to jsou opravdu desítky, ale pozor, Vladimíre, to jsou děti. To jsou 14, 15, 16 letý děti, který buď to jejich progresivní rodiče nechali přeoperovat, nebo oni sami prostě propadli té propagandě a teď chtějí zpátky a nejde to. Nejde to. Jo, a jenom, když jsi tady zmiňoval ty narkomany, tak toho si všiml Pepa, Josef, v té Istanbulské úmluvě. My jsme totiž pročítali ty takzvané chráněné skupiny těch lidí, který ta Istanbulská úmluva má jakože chránit. No samozřejmě, jsou tam i narkomani, jsou tam prostitutky, prostě jsou tam ty skupiny osob, kterým, a to je, mně to došlo až teďkon, jo, jak je to sofistikovaný, kterým je vlastně zabráněno, nebo dokonce i znemožněno profesionální pomoci lékařský, zdravotní. A v zájmu tedy těch pseudolidských práv jim je poskytováno to, co oni sami chtějí, to znamená feťákům, drogy a tak dále a tak dále. Takže my to úplně tady vidíme. No, to je prostě naprostá likvidace. A co je nejhorší, jako podle té vlastně istanbulské umluvy, když přijde, já nevím, 15letý kluk domů a jako je na něm evidentní, že spadl do drog, ty rodiče nesmí, oni nesmí vůbec zasáhnout, protože by se dopustili toho genderově podmíněného násilí. Jo. A to je to, prostě to je zlo, který opravdu vede k tomu, že my jako ta bílá civilizace, jak ty říkáš, tak budeme pomalu zanikat.
A není to jenom ta Istanbulská úmluva nebo to klima, když je to i ten multikulturalismus, vidíme ano, taky. To je součástí. To, co se teď stalo ve Francii, to ano, je něco ano. neuvěřitelného. Ale dneska se stalo, nevím, kdo to udělal, ale tam to modus operandi se tomu říká, je velmi, velmi podezřelý. V českobudějovické nemocnici dneska zaútočil na pacienty muž s mačetou. Ale... A 4 vážně zranil. Napsali to Novinky. No, jinak bych chtěl poděkovat. Moc bych chtěl poděkovat paní Kristýně Cirokové ze Seznam zpráv, že udělala ten seznam těch dezinformátorů, protože se mě ozvalo docela hodně mailů, dneska jsem na to odpovídal celý odpoledne, lidí, kteří si teprve na základě toho jejího článku pustili naše rádio, dověděli se, že tam je archiv, poslouchali nějaký archivy a kromě jednoho idiota, který mi přál, aby mě zavřeli až Černám, tak všichni ti ostatní, a nebylo jich málo, tak říkali, my vás budeme poslouchat. Takže paní Siroková, moc krát děkuju, takováhle zadarmo reklama se vždycky hodí. Ano, paní Ciroková, paní Černá a další ze Seznam, ano, ze Zloznamu. Tibitátová, Zlámalová. Tak, jen ať píšou, je to dobrá reklama, protože lidi toho mají teď už opravdu čím dál tím víc plný zuby. Takže, tak, ale teďka k té Istanbulské smlouvě. Ta Istanbulská smlouva jde ruku s rukou, ruku v ruce, s podpisem, poníženým podpisem Rakušana nebo premiéra, já teď nevím, kdo to podepsal, o tom povinném přerozdělování migrantů. Říkal o tom včera Jan Skalický, že on přednášel asi před půl rokem ve sněmovně na téma multikulturalismus a migrace, varovali, a byla tam nějaká náměstkyně policejní a říkala, že ty kvóty neplatí, že to padlo a já nevím, co ještě. Picko do vazu, teď jsme to podepsali, nevím kým, no naší vládou samozřejmě. A jedná se o to, že Evropská komise a Evropská unie bude rozdělovat podle toho, kolik kterému státu určí počet těch migrantů. Na nás to, tam se psalo o 30 tisících. Ale Zdenku, víš, co je největší tragédie? Oni sem ty migranti nechtějí. Proto zaprvé tady je vůči ním nesnášenlivý obyvatelstvo. My jsme podle Evropské unie příliš xenofobní. To zaprvé. Za druhé, nelíbí se jim tady životní styl, protože my jsme lidi pořádní většinou. A za třetí, ono i mezi ty neziskovky a mezi tyhle ty kruhy těch migrantů proniká, že Česká republika je rasistická a je proti ním. Umíš si představit, jak se budou tito lidé chovat, když je sem budou deportovat násilím? No tak dokážu si to představit. Budou se chovat minimálně tak, jak se chovají v těch západních zemích. Hůř bych řekl, že se budou mstít, ano, že tady nechtěli být. Je to přesně ta, ona ta integrace totiž selhala, jakákoliv. Ale tady je zajímavá jedna věc, protože sám Rakušan vlastně propálil veřejně, že předlohou k tomuhle tomu paktu Evropské unie, teda migračnímu, tak byl původní globální pakt o migraci z roku 2020, který teda tenkrát Babiš jako shodil ze stolu, a potom co ho shodilo ze stolu Rakousko, Maďarsko, Polsko a tak dále, protože tam jde o jednu věc totiž to. Tam jde o to, že vlastně se smazává ten legislativní rozdíl mezi uprchlíkem a migrantem. Tak. A co se týče těch povinných... A ilegálním migrantem a legálním. Ano. To je to důležité. Ano, ano. A pozor, tady jsou důležitý ty kvóty, protože samozřejmě
A tenhle model už tady jednou byl a navrhován. A ten byl navrhován v reformách Dublinských dohod, v Dublin 4. Ano, Dublin 4. Tam tenkrát tuším stálo, že buď to 10 nebo 15 tisíc euro musí daný stát zaplatit v rámci toho přerozdělovacího mechanismu za každého imigranta, kterého nepřijme. Teď je to mnohem výš. Teď je to 22 tisíc euro. Ale pozor, to ještě není všechno. Ono to není jednorázově. Ono je to každý rok. Každý rok. Takže, abych tomu rozuměl, my odmítneme jednoho migranta a zaplatíme 22 tisíc euro. Ano. On se sem bude chtít dostat příští rok, ten samý, a za toho samého my zase zaplatíme 22 tisíc euro. My za něj budeme platit 22 tisíc ročně tak dlouho, dokud si ho prostě nevezmeme. Jo, a to se neříká, že jo? Ale jako, protože my to máme všecko prostudováno, takže víme, co tam je napsáno. A Vladimíre, ještě jedna, když se bavíme o té migraci, tak tady mám další zajímavost. Představ si, že německý kancléř Olaf Scholz navštívil Keniu v Africe. A on jim tam přislíbil, že do Německa přijme 250 tisíc Keňanů v rámci přijetí kvalifikované pracovní síly. To je prostě to je výsměch. To je prostě čtvrt milionu lidí, kteří vlastně, protože tam podepsali memorandum, kteří přijdou do Německa a co tam budou dělat? No samozřejmě, že budou pobírat sociální dávky, že jo? Když neumí ani jazyk. Takže teď se ta migrace opět protrhává. Je to o to horší, že my tady máme i neustálou vlastně, nebo my tady máme i tu migraci z té Ukrajiny a jde to na nás úplně ze všech směrů. A co mě úplně nejvíc šokovalo, tak když na demonstraci SPD pan europoslanec Ivan David hovořil o tom, že záměrem Evropské unie, pardon, Evropské komise, je dostat do Evropy celkem 30 milionů imigrantů. 30 milionů. Já jsem ten materiál četl. Tam je 30, maximálně 50. To znamená 30 až 50 milionů lidí. A pak jsem četl té důvodově zprávě, že Evropa by uživila i 100 milionů migrantů, jo? Tady z té Afriky. Ale ještě jsem četl jednu věc. Vy prohlásil to, myslím, že to prohlásil Habeck, ale nejsem si tím jistý, jo? A to, že my musíme pomáhat Evropa rozvojovým, teda africkým zemím, aby se do určitého roku vyrovnala životní úroveň Evropy s Afrikou. Ale on už neřekl, ten politik, ať už to byl kterýkoliv, jestli se Evropa dostane na úroveň Afriky, nebo Afrika na úroveň Evropy. Ano. Jo? Jo. Vlastně to, co prohlásil, tak on neprohlásil nic jiného než preambuly z agendy 2030 udržitelného rozvoje, protože tam to jasně stojí, tu teda podepsal Bohuslav Sobotka za Českou republiku v roce 2016, takže nás k tomu taky zavázal. Všechno, co se děje, tak je součástí agendy udržitelného rozvoje, který je samozřejmě, ten rozvoj je udržitelný pouze pro ty nahoře, pro drtivou většinu lidí, obyčejných lidí, je prostě naprosto neudržitelný. A je evidentní, aspoň podle toho, co dělá minimálně to Německo, který páchá teďkon totální ekonomickou sebevraždu, ale nejenom ekonomickou, že jo, i demografickou a další, tak, že v podstatě ta životní úroveň bude srovnána, ano, bude srovnána s tou Africkou, jako když si vypli elektrárny Němci
a v podstatě ten proud nahrazovali takzvanými mobilními elektrárnami, které se vlastně přes řeku postavili a vyráběli nějaký proud. To je technologie, která se používá právě v těch zemích třetího světa, v těch nejchudších. A Němci to museli v zimě prostě používat. Ano, ano. Jo, takže jako tady je jasný, kam ta Evropa spěje. Ale ono to je, rozumíš, vy v Německu si lidi tuhle vládu zvolili. My si opakovaně volíme vlády, protože to jsou většinou, tak oni nemusí být ministři zvolení do sněmovny, že? Ale zvolíme si sněmovnu v takovém složení už dlouhou dobu a ta nás vede do zkázy. Ano. Mně to připomíná stále více a více slova Sokrata, když on zažil Atény na vrcholu své slávy, potom prohráli Peloponéské války, vyhnali tam zakladatele demokracie Perikla a začali tleskat těm, kdo se tam nasouval, tak oni jim lezli do zadku. A Sokrates řekl, jdete do otroctví a nejhorší na tom je, že tomu ještě tleskáte. Nakonec mu byl odsouzený k trestu smrti, protože kazil mládež. Kazil mládež a dělal z ní rebeli a hovořil proti státní politice v Aténách. Proto bylo mu 70 let, proto najednou z uctívaného filozofa zaplať pánu za Platona, jeho žáka, který všechny jeho myšlenky zapisoval, on totiž to nepovažoval za nutný, takže to víme. A on, když ho odsoudili k smrti, tak od toho soudu do té popravy, kdy musel vypít tu číši pole hlavu, tak uplynul rok. A oni mu ještě říkali, ti, co byli u moci, jestli se bude kát, jestli dneska se říká sebereflexe, takže by mu to mohli změnit na vyhnanství, že by se Aten šel někam na venkov. No ale on do toho ten rok ještě víc šil a říkal, když to vypil ten bolehlav, tak řekl, že v podstatě on si žil svůj život tak, jak chce a taky ho tak skončil. A čím dál tím víc mě to tohle připomíná. Tady si volíme vládu a sněmovnu a senát a prezidenta, kteří jdou proti lidem, proti státu. Ten stát záměrně ničí. A je ještě většina lidí podle voleb, kteří jsou spokojeni a tleskají tomu. To je ta dekadence. To je ta dekadence v té společnosti, která je tu zakořeněná. Bohužel my jsme takovým národem, který má neustále tendence se někomu cpát do zadku. Já to řeknu tak, jak to je. A je v podstatě úplně jedno, jestli jde pro nebo proti. Hlavně, že je vidět a slyšet. Jo. Je to hrozná povaha. Ale nejsou samozřejmě takový všichni lidé, jo? Protože my to vidíme i na tom odporu jako u nás. Se hovoří o 25% lidí tady u nás, kteří prohlédli, kteří nesouhlasí z těch 75%, když je mi jako 100% těch, kteří neprohlédli, tak zhruba 60% ty se o nic nezajímají a těch 40% ty tomu tleskají. Já jsem byl úplně zhrozený. Česká televize včera nebo převčírem na Twitteru zveřejnila příspěvek, ve kterém oslavuje teda nějaký výročí, kdy jsme vstoupili do Evropské unie. Já jsem tam napsal, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak nám jaksi pozapomněli říct, že jednou přijdou s Lisabonskou smlouvou, která ji úplně změnila, nebo její principy. A ty mladí neomarxisti, co mi tam psali? Jaký oni mají názory? No to je přece progrese, to bylo přece jasný, že to nezůstane. To jsou ty tleskači. Ty, kteří tleskají, že za ním jde muž s knutou. Ano.
Tak a já jsem vlastně to řekl teďkon záměrně, protože z Evropské unie se teďkon valí opravdu jedno svinstvo za druhým. My jsme se teda teďkon bavili o tom migračním paktu. Další věc, která se valí z toho Bruselu od Evropské komise, tak v podstatě je převzatej zákon německý. Je to zákon týkající se vytápění, kdy Němci tedy do roku tuším 2035 by měli mít vytápění všichni jen a pouze takzvaně udržitelně ekologické, ale s výjimkama, kdy to vytápění na to olejové vytápění a na plyn, tak v nějakých případech teda by mělo zůstat zachovaný. Například, když má někdo nemovitost, která je chráněná jako památkářsky, tak se tam nemůžou dávat ty tepelní čerpadla a tak dále. Evropská unie jde ještě mnohem, mnohem dál. Ta totiž chce teďkon celoplošně po celý Evropské unii nařídit, že úplně všude a úplně každej, a teď pozor, do roku 2029 bude mít vytápění pouze pomocí těch čerpadel tepelných. Tak a teď mi řekni, Jezdinku, jak to chtějí dosáhnout? Oni ti byrokrati si můžou tam říkat, co chtějí. Jak to chtějí dosáhnout? Já ti řeknu, proč to je tohle. Tam se jedná o to, aby zrušili soukromé vlastnictví nemovitostí. Ano. Protože 90% obyčejných lidí na to, aby si za 300 tisíc udělali ty tepelné čerpadla, tak na to mít peníze nebudou. Nehledě na to, že tak, jak mi tady říkali odborníci přes energetiku, takže budou výpadky a tepelný čerpadla nebudou běžet, protože bez energetiky netopějí, neběžej. Takže ti lidé, kteří na to nebudou mít, tak jim budou ty dávané pokuty, oni samozřejmě nebudou to místo zaplatit, tak je proto oni tak prosazují eutanázii. A než se k ní dostaneme, tak já ještě k těm tepelným čerpadlům a k té elektřině. Ono už se totiž provalilo, že ta elektřina je v podstatě naplánováno, že bude strašně drahá. Ona by měla být až údajně o 30% dražší, s tím ale, že by tam měl vzniknout v nějakém roce prostě úplně šílený jako skok. Skok, ano, ano. Ta elektřina má být brutálně drahá z toho důvodu, že jí prostě bude, tak jak to uměle vyvolali, nedostatek. Ano. Německo zrušilo jaderné elektrárny, to ano. Víme. Ty větrníky a soláry jim rozhodně stačit nebudou. Německo je naprosto závislý už dneska na elektřině dodávané z Francie, z francouzských jaderných elektráren. Z části je závislá i na našich jaderných elektrárnách. Já jsem byl úplně v šoku, když jsem četl, myslím, taky to bylo na Zloznamu, že Česká republika bude muset taky elektřinu jenom importovat. Nevím, jako proč, když tady máme jako elektrárny vodní, jaderný a podobně. Ale prý to tak bude. Ano, protože nebudeme smět, říkal mi to tady pan Štěpán, nebudeme smět modernizovat a rozšířovat jaderné elektrárny, budeme muset uzavírat tepelné elektrárny, těch vodních elektráren my tady máme strašně málo a navíc nemáme jako Rakousko možnost dělat přečerpávací elektrárny, které jsou z hlediska energetického, teďka prosím vás nemluvím jako odborník, ale to, co říkal pan Štěpán, tak a další pan Noveský, odborníci na energetiku, tak ty jsou velmi výhodné, protože oni, když je dostatek elektřiny v noci, tak přečerpávají tu elektřinu nahoru,
protože ta elektřina se nedá skladovat. Mm-hmm. Ta se musí regulovat. No a v noci, od půlnoci do rána, většinou lidi spějí, takže elektřina málo běží. No tak ty elektrárny tam načerpal nahoru vodu a když potom začne se pracovat fabriky a tohleto, tak to vyrábí elektriku. Uh-huh. Ale Rakousko má několik takových přičerpávaček. Uh-huh. My nemáme snad jednu. Máme snad jednu, tady vybudovanou ještě od do protektorátu. Uh-huh. Mám dojem, že ta, říkali o tom, že to je někde tady poblíž na Vltavě, myslím. Uh-huh. Že tam je jedna přečerpávačka, takže na kopec to čerpají. A oni to tam jmenovali, ale já si ty jméno nepamatuju. Takže oni to taky říkali, že my budeme mít nedostatek elektrické uh-huh. energie a budeme závislí taky na dovozu. Uh-huh. Ale kdo by nám ji sem dával? Z Francie sežere všechnu elektriku Německo. Uh-huh. Rakousko bude jen tak. Takže očekává se řízené blackouty, řízené vypínání elektřiny, celé města, oblasti a na to potom ty tepelné čerpadla budou platný jak mrtvý zimník. Ono hlavně je v plánu ještě jedna věc, ke který jsem se chtěl dostat, protože je to naprosto zásadní. Ono tím, že ta elektřina, že jí bude jakože nedostatek, protože fakticky by ty elektřiny dostatek byl. My máme pořád přebytky, ale oni politicky to udělají tak, aby byl nedostatek. To je jasný, to jsou ty podvody, kterýma nás krmí tady a lidi, někteří lidé na to bohužel ještě stále skáčou. Nicméně Němci uzákonili a sem to přijde rozhodně velmi brzo taktéž, že budou se teďkon muset měnit úplně u všech odběratelů elektrického proudu, bez výjimky, u všech elektroměry, za takzvané smart elektroměry. A tyto smart elektroměry samozřejmě budou řízeny, budou napojeny na jeden centrální nějaký na dálku a tak to dopověz, Vladimír. No a koho budou chtít, tak ho vypnou. No, buď ho omezí, anebo ho vypnou. Nebo ho rovnou vypnou. Jo, zkrátka, najednou vám nebude stačit elektrika, abyste prali současně a pekli v elektrické troubě. Mm-hmm. A když to budete překračovat, to, tak vám to třeba na 14 dní, nebo na týden, nebo na určitý dobu vypnou. To už tady bylo totiž to. To tady bylo v 50. letech, Němci si to moc dobře pamatují. Ono to bylo i ale trošku později, i v 60. letech. V Německu se třeba v tom západním, pozor, tak tam se to řešilo tak, že měli doma škatulky lidi na drobný a když si chtěli třeba vyprat nebo zapnout televizi, tak tam naházeli ty drobáky. Tak to fungovalo i v Anglii. Ono jim to spustilo tu elektřinu, aby prostě byla jistota, že to zaplatí. Jo. Takže, ale to bylo trošičku jako něco jiného. Ale v podstatě ten princip je jasný. Tady jde opět o absolutní a totální kontrolu lidí. Jo? Máme tady teď ty očkovací průkazy, smart elektroměry, jo? O mobilních telefonech se nemusíme bavit, o těch chytrých, to děláme dobrovolně, teda jako mezi náma, jo. Ale utahujou to a Evropská komise teda tímhle tím jako nekončí, protože eurokomisařka Jourová, kterou já považuji za ženu, jenž nejvíce škodí na evropský úrovni České republice, tak eurokomisařka Jourová teďkon měla na Českém rozhlase rozhovor, ve kterém říkala, že já teďkon nevím, jestli do srpna nebo do září, ale že má vstoupit nová směrnice Evropské komise v platnost, která velmi razantně a radikálně omezuje
šíření těch takzvaných fake news, a kde která teda říká, jak jako prostě postihovat jak jednotlivce, tak provozovatele těch sociálních sítí a médií a podobně. No a samozřejmě, že se tam bavili o Twitteru, protože Elon Musk, tak ano, ten ano. Se jim úplně urval ze řetězu. Tam samozřejmě tam je neuvěřitelný, já jsem teďko na něm, já jsem vlastně na Twitteru, mě ten Facebook nebaví, protože tam se člověk jako nic nedozví, jo. A tam nabírám obrovský množství kontaktů, je to prostě úplně jiná síť, než to byla předtím, než to ten Musk převzal. A oni ho chtějí zakázat. Oni chtějí zakázat sociální síť Twitter, protože se jim nelíbí, že v podstatě Twitter jede podle americké legislativy v tom směru teda jako svobody projevu a šíření informací, že to je nekompatibilní se zásadami Evropské unie a že v Evropské unii se smí se musí cenzurovat, protože není možné, aby se tady šířily lži. Ona do toho samozřejmě zakomponovala takové věci jako popírání holokaustu a tyhle ty záležitosti, ale každý z nás přece ví, že tohle žádný normální člověk jako nedělá. Jo. Takže to je něco, co nás čeká do budoucna. A já trošku mám obavy, že tohle nepostihne jenom Twitter. Oni to rozhodně nedělají jenom kvůli Twitteru. Že tohle to postihne právě i různý alternativní servery a média, protože ta směrnice je mířená i na ně. No samozřejmě. Hmm. Takže... Samozřejmě bylo to vidět už u toho našeho procesu. Hmm. Protože je naprosto směšný to, co nám dali za vinu, co nás odsoudili. Popírání. My jsme tam ani jedním slovem nepopřeli genocidu. Ani jediným slovem. Jenom jsme se bavili o tom, že jsou nové důkazy tam nebo tam. A protože oni berou historii, která je platná jenom od 90. roku. Jak to bylo v rozsudku? Ano. To ani nevím. No, tam nám to říkali. My jsme úplně zbláznili, ne? Ano, že to je od 90. roku. Ty vůbec nebrali to, co se dělo předtím. Mm-hmm. Jo, samozřejmě, jako by historie nebyla, všechno, co bylo před, tak nás odsoudili. Mm-hmm. Jo, a s jednou jedinou snahou nám zavřít hubu. Mm-hmm. No a já jsem zvažoval a říkal jsem, tak bavím se s právníky, ale nebudeme to teďka rozbírat, to je mimo. Povídej dál o tom, co nás teda chytá. Já tě ještě jednu věc. Ona chce, Evropská komise, do kterého roku, zakázat prodej topidel na tuhá paliva komplet. Mm-hmm. Ano. I na dřevo, krbový kamna tam byly smíši, krby, jo, na pelety. Zkrátka, oni chtějí, abychom tady v zimě vymrzli. No, to je ta depopulace země. Ono v podstatě to souvisí s tím, s tou novou směrnicí Evropské komise, právě týkající se povinnosti topit jenom těmi tepelnými čerpadly od roku 29, pardon. Protože v podstatě tam stejně nebude už jiná možnost, jak by ti lidé topili, jenomže tady v tom hraje úlohu ještě jedna zásadní věc. Oni ty tepelní čerpadla totiž to potřebují taky energii a na to topení ji nepotřebují zrovna málo. Přesně tak. Jo, takže tohleto je prostě něco, s čím Evropská komise přichází jako s novinkou. A když jsi hovořil o tom mrznutí, tak já mám ještě jednu takovou novinku zase z Německa, jo, abyste věděli, jak je prostě tato politika Green Dealová naprosto zvrhlá.
Německý ministr hospodářství Robert Habeck prohlásil, že na příští zimu, protože my tu, aby jsme si to dali do souvislostí, ono totiž končí ta výjimka, myslím, že na konci léta nebo na podzim nejpozději skončí ta výjimka pro dodávky ropy do některých zemí Evropské unie. Určitě se to týká Slovenska, Maďarska, Rakouska a ještě jedné země a samozřejmě i plynu, i všeho. Ano. Takže do konce, vlastně do podzimu tohoto roku mají být uzavřeny veškeré kohouty veškerých surovin pocházející z Ruska. A Robert Habeck prohlásil, že právě z těchto důvodů, že bude nedostatek surovin na příští zimu, tak a týká se to vlastně i jihu, protože oni tam berou taky ropu a myslím i plyn. Ano, ano, Němci mají výjimku taky, ano, berou jak ropu, tak plyn, ano. No a tak, aby na jihu Evropy, to znamená Španělsko, Portugalsko a tyhle ty nemrzly, protože ty taky odebírají, tak aby nemrzly, tak Němci budou muset buď to pozastavit z velké části, anebo úplně zastavit veškerý průmysl v zimě. Ano. Oni se úplně zbláznili. Úplně, ano, ano. Ty dopady na Českou republiku budou prostě naprosto drastický, protože my jsme na jejich průmyslu. 90% výroby v České republice jde do německého průmyslu. My velmi málo vyvážíme sami, všechno to jde přes Německo, že? Takže tohle to jsou vlastně předpovědi, které nám vlastně poodkrývají to, co se má teďkon v té krátké době no a v tom horizontu do toho roku 2029 nebo 2030 řekněme jako dít. No. Největší legrace je, že jsem se dočetl, že ty šílení němečtí zelení sami topí a topili v zimě ve svých úřadovnách a v sídlech plynem a elektřinou. Ani jeden jejich zelený úřad neměl tepelný čerpadlo. Je to tak a já vám řeknu, jaký, já strašně nerad používám vulgarizmy, ale doufám, že mi to odpustíte, protože já proto nemám slušný výraz. Tyhle ty zelený svině, co oni provádí, já jsem toho byl svědkem, co oni provádí třeba v Berlíně. Tihle cti voliči zelených v tom Německu, tak se vyznačují tím, že mají, že nejoblíbenější auta u nich jsou ty žravý obrovský SUVčka. To jako to má každý z těch zelených. Nebo většina z nich. Ale ulice, vlastně, ve který je kancelář, kde já pracuju v tom Berlíně, tak je plná těchto těch zelených neomarxistů. Plná. Protože to je Prenzlauer Berg, to je prostě maximálně radikálně levicová, řekněme, čtvrt. Tam je to úplně šílené, to jste ty progresivisti. To je tam, je to u Bernauer Straße, kde byla dřív ta hranice. A při tou naší kanceláří stojí policejní auto, jo? Protože to tam z určitých důvodů, prostě je tam 24-hodinová hlídka. A představte si, že já jsem takhle v zimě byl v té kanceláři a protože ti policisté se tam pořád točí a já je znám, nebo my se známe, že my spolu občas mluvíme a tak, tak oni, ti policisté, bývali, když byli fakt jako zima nebo i mrzlo v autě, v takovým malým, oni mají Opel Corsa, takový ty malý, jo, tak si to nastartovali, prostě pustili si tam topení, aby se zahřáli, jo, co tam budou stát na chodníku. A teď já jsem tam přišel, já jsem se tam, teď oni úplně v těch ušapkách a prostě nabalený, teď tam mrzli. Já říkám, co tady děláte? Já říkám, proč nesedíte v tom autě?
A ten jeden mladý mi povídá, no víte, my jsme včera, nebo my jsme v noci, protože oni vždycky v noci začnou a druhý den večer skončí, my jsme v noci si tady na chvíli pustili jako to auto, ne, to topení, jako před 22:00 kvůli nočnímu klidu a těmhle těm věcem. A představte si, oni na nás tady nejdřív naběhli z těch baráků, že my tady jako znečišťujeme klima a ovzduší a že máme, a že to máme vypnout. Tyhle ty zelený svině, oni sami, to je přesně to, co ty si říkal, oni sami dřepí doma v těch vytopených bytech. Tam jsou všude. Vladimíre, tam jsou všude ty baráky starý, to jsou starý baráky z počátku minulého století, tam jsou všude natahaný plynový kotle. Ano, každý ano. Ho má doma. Plynový kotle na vytápění na teplou vodu. Takže oni si tam topili ruským plynem. Já to řeknu tak, jak to je, protože ty Němci ho odebírají. Celý Berlín běží na plyn. Jo, i elektřina částečně. A oni těm policistům prostě z těch ideologických nesmyslných důvodů znemožnili, aby se zahřáli a nechali je tam prostě mrznout celou noc na tom chodníku. Co je to za zrůdy? Jo? Takže tady je vidět prostě ta mentalita těchhle z těch lidí. No. Bohužel, ale tahle ta mentalita prorůstá do všech států Evropské unie, protože se to stává v podstatě normou. Podívej se jenom na ty naše progresivisty, jak oni nenávidí všechny, kteří říkají fakta neodpovídající jejich dogmatu a ideologii. Jo, to je čirá nenávist. Vem si jenom, teď byla v televizi nějaká jakási Zlámalová, která řekla, já to nesledoval, já to vím jenom, že mi to posílali lidi mailama, že je nemravné, že u nás důchodci čerpají dávky 25-26 let důchodové dávky. Za prvé je to šílený teda, a za druhý tato dáma, ona to je nějaká, prosím tebe, nějaká vědkyně prej, jak umí počítat, to je vidět. Jestliže se chodí dneska 65 do důchodu a ty lidi berou ten důchod 25 let, tak bych museli umírat po 90. No to se neděje. A podívej, kolik minimum lidí se dožívá 90. Já znám akorát Bohdálku. A Suchýho. Jo. A tohle ty demagogie, oni tady tvrdí, proto ona říká, že budou muset ty lidi dělat deal, jo. A řekni mi, Zdenku, prosím tebe, máme ještě chvíli času, jak ta Evropská komisa, Evropská unie chce dosáhnout toho, že ty státy nebudou ty jejich migrační kvóty betovat. Oni se snaží změnit zaběhnutý pořádek tam, že tam se hlasuje ve shodě. Že to znamená právo veta. Jakmile jeden stát nebo souhlasí, tak to neplatí. Oni to chtějí zrušit a udělat většinový hlasování. Ano. Tím by odepsali ty malé státy. Úplně. Co musí nastat, aby ty malé státy si zvolili ty lidi takový lidi do čela, kteří by se na ně vykašlali? No, tak musí se stát to, co se děje v Německu. Musí se tady lidem brutálně sáhnout na životní úroveň. Já, co si všímám, tak v České republice ta životní úroveň prudce klesla, řekněme, u části té střední třídy a u té nejchudší třídy, ale ona se pořád ještě nedotkla tak silně a takový tý střední třídy do toho základu. Třídy. Ano, a takže proč? Protože je to zatím uměle politicky udržovaný.
kdežto v tom Německu už to politicky udržet nešlo. A hlavně Němci, oni jsou sice náchylní k ideologiím, ale jak jsem říkal, a já jsem rád, že jsme to říkali spolu několikrát tady, Němci šáhneš na peníze, peníze a on ti půjde prostě po krku. A to já jsem s tebou chtěl teda taky právě probrat politickou část. To vedlo k tomu, že v bývalém tom východním Německu, tak AfD vlastně má přes 40%. Ona je úplně brutálně prostě tam posílila. A celospolkově s tím západním bývalým Německem, tak je už přes 19, nebo dokonce teď už jsem četl přes 20%. Ano, přes 20 jsem taky četl. Ano, protože ty Němci, oni prostě nechtějí schudnout a oni nechtějí hlavně ztratit ten svůj standard. Ano. Jo, takže... A tady je ale, Zdenku, ten rozdíl. Ještě si o tom budu povídat v druhé části. Tady je ten rozdíl mezi Němci, především teda východními Němci a Čechy. Ano. Ten zásadní rozdíl. Já si pamatuju, není to tak dlouho, co se AfD potácela v okolo 5-6%, když tam měla ty problémy s tou jejich nacistickou frakcí, když se jí zbavili. A Němci ale si uvědomili, kdo za ně bojuje, kdo jim chce zachovat ty standardy životní, tak se to projevuje v těch preferencích. Tady u nás je jediná partaj, která se o to snaží stejně jako AfD, SPD, ano. Ale na těch preferencích a ve volbách se to zatím vůbec neprojevuje, protože jsou tady lidi, kteří si myslí, a je to hloupost. Já jsem dostal od jedné paní maila. Prosím vás, co furt propagujete SPD, když jsou ve vládě a furt kecají a nic neudělají. A co by tam asi dělali s 20 poslancema? To slovo. Když jsou ve vládě. Ona si totiž ano. Oni nevědí, mnoho těch lidí nevědí, jak to funguje. A ještě jsou potom takový zaváděči, kteří je ještě víc blbnou a lžou těm lidem a oni tomu věřejí. To je ten rozdíl mezi Němci a Čechy. Němec, když mu šáhneš na peníze, tak se podívá, kdo mu chce zachovat ten standard a toho podporuje. Čech? Ne. Máš pravdu a já tady jenom, než bude přestávka, připomenu jednu strašně důležitou věc. V Německu se totiž před parlamentními volbami všechny ty malé strany, jakože vlastenecké, ale pozor, nejenom ty strany, ale i velké uskupení, možná si na to pamatujete, Pegida. Jako Pegida, ano. Tak se rozhodli, že nebudou nikam kandidovat, nebudou mít ty ambice dál postoupit do politiky, protože je potřeba jedny silné strany a vyzvali všechny svoje příznivce, aby volili to AfD. Proč? Protože tady prostě není jiná volba a není tady jiná možnost. A já jsem to říkal teď, nedávno v rádiu, řeknu to znova tady. Řekni to, ano, repeticio alma mater. Tak, AfD oficiálně na eurounijní úrovni spolupracuje, je ve frakci s SPD. Ano. Já jsem se teď bavil v zaměstnání svým, jak se tam znají a jestli tam probíhá nějaká spolupráce a tak dále. Ano, velmi intenzivní dokonce a velmi kvalitní, takže pro mě, nebo za mě, je opravdu volba tý SPD jediná možná. Všechno ostatní je podle mého názoru naprostý nesmysl, protože
I kdyby se změnila ta politická situace v Německu a v Evropské unii, my pořád budeme muset s tím Německem nějakým způsobem vycházet. A já si nedokážu představit, že by takoví piráti nějakým způsobem navázali na tu ekonomickou spolupráci s Německem, když by tam byla v AfD. No to by nás úplně pohřbili. No jistě. Jo, no takže jistě. Člověk oni musí... Oni nás pohřbívají, když tam teďka AfD u moci není. No jasně. Protože to je něco strašného. Máme, vážení přátelé, 8 hodinu a já děkuju jednomu našemu posluchači. Já jsem tady kdysi před časem hovořil o tom, že jsem neslyšel písničku Pát velmocí, která se mi strašně líbila, ale nikde se mi nemohl sehnat. Takže on mi ji sehnal. Takže mu moc děkuju a já ji teďka pustím a potom budou další. Takže Pát velmocí a potom další písničky o přestávce. Ve 8:45 se s vámi těšíme na slyšenou, my budeme se Zdeňkem pokračovat a vy můžete volat dotazy, připomínky na telefon 731 720 756 a nebo psát SMSky, jak je libo. Tak. Je po přestávce a já musel tuhle nádhernou písničku Jiry Špinarovi useknout. Smůla, že zrovna vyšla na konec přestávky. Takže, vážení přátelé, ještě jednou tady vítám Zdeňka Chytru ze studia Berlín. Já přeju všem pěkný dobrý večer a ještě jednou děkuju Vladimíre za milé pozvání. Já ty vysílání mám opravdu tady ze studia s tebou naše společné vysílání velice rád. Takže děkuju ještě jednou. Tak a zatím tady nejsou žádné připomínky, žádné dotazy, takže my budeme pokračovat dál v povídání, ale znova říkám, můžete volat a nebo se i psát SMSky na telefon 731 720 756. Zdeňku, my jsme neprobírali ještě tu politickou situaci v Německu. A situaci jsme z Německa nám volá paní Milena. Milena. Taky vememe. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, vážený pane Zdeňku, můžu vám tak říkat? Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Takže já vám říkám, čas hraje pro nás. Já se ptám, kde jsou ty chytří lidé ze socialismu, kdy jsme vlastně ty politiky vždycky dokázali ošulit, jo? A žili jsme si to nějakým dobrým způsobem. Dneska trkají všichni hlavu do písku, včera mě kamarádka na mě křičela, až to bude, tak to bude, ale ono už to je. A já mám tady kamarádku Afričanku a ta mi říkala, Mileno, vy jste všichni hloupí, kdybyste vydrželi až do konce. Tak s náma nic neudělají. Je nevočkovaná, pracuje u těch zelených mužíků ze Zámoří a byla jediná, která se nenesla očkovat a vyhozená nebyla. Takže pan profesor Staněk řekl, ty informovaní přežijou a ty, co to dneska neřeší, to bylo překvapení, ty nepřežijou. To znamená, když mě vypnou elektriku, já tady mám malý vařič na balkon, kde si uvařím, já mám schované konzervy, já mám schovanou vodu a tak dále. A ještě bych se chtěla zeptat, když bude ten pás teda do telefonu chytrýho, jo? Kdo mě může předepsat, abych ten chytrý telefon měla? Já jsem byla v Media Mars a kdybyste byl překvapen, kolik mladých lidí si kupuje tlačítkový telefon. No. Ano, oni začali už vyrábět, protože stále víc lidí tyhle chytrý telefony kvůli tomuhle tomu šmírování zahazuje a kupují si klasické telefony. Já mám několik známých, dobrých známých lidí, kteří udržují ty staré telefony v chodu, protože říkají, že tenhle ten chytrý telefon jim nesmí do baráku. No dobře, ale když mě vypnou elektriku, kde se pak budu nabíjet ten chytrý telefon, abych ukazovala, že jsem očkovaná. No, přesně tak, ono to je... Jo, tak a když nebude ty chytráci, co si dneska kupují ty elektrické auta, ty zůstanou pak stát a blbě koukat, aby nezlobte se, že se takhle vyjadřuju.
Já bych vám chtěla všem posluchačům, tady se tomu říká skupina kriticky myslících lidí, ne křemírové, protože tady je taky samozřejmě alternativa, pak máme Bilce, TV a tak dále. Já bych vám ráda doporučila film, jestli ho znáte, Metropolis. Ano, já velmi dobře. Já ne, já se na to nekoukám. Ale spousta lidí to nezná, proto bych to ráda doporučila, že to je film roku 1938, možná tam trochu řeknete tu historii. Jo, moment, není to Chaplin? Ne. Ne? Ne, to je německý film. A řekněte to, já vím, že je to naivní, ale my se musíme zamyslet nad tím, že je to film z 1938, natočil to Němec. Tam lidi chodí jak zmámený a skáčou do ohně, protože jim to někdo nařídil. Pro boha lidi, probuďte se, chcete taky takhle chodit do toho ohně. Já už nevím, jak to těm lidem mám říct. Až to bude, tak to bude. Já se snad zblázním. Takže doporučte ten film, řekněte něco o tom filmu, třeba to někoho bude zajímat a držme při sobě, aby buďme chytřejší jak ty ostatní. Ano. Přesně tak. Takže nashledanou. Děkujeme. Naslyšenou. Tak Zinku, my se vrátíme teď k tomu, co jsme nakousli, k té politické situaci a ke smíru, k tomu, jak to berou lidi v Německu. Protože tady, ještě dovolíš chvilku, tady jsou lidi, Soňa ti může vyprávět, kteří jsou přesvědčeni o tom, že máme nejsuprovějšího prezidenta na světě. Nejsuprovějšího premiéra, že jsme takhle dobrého premiéra ještě nikdy neměli. Jo. A přitom na druhou stranu ten člověk říká, jak se mu to všechno prodražilo a jak má menší životní úroveň. Jo? Ale budou tvrdošíně podporovat tady ty protivlastenecký, protičeský, protistátní, protirepublikový nebo protičeský politiky. No hlavně protilidský. A protilidský, ano, protilidský. No, ta politická situace v Německu, co se týče teda alespoň těch průzkumů veřejného mínění, tak podle posledních průzkumů, a to jsou průzkumy tuším INSA, ty jsou jedny z takových nejváženějších v Německu, tak vyplývá, že 79% Němců chce, aby vláda, spolková vláda, kde jsou teda zelení, FDP a sociální demokrati, skončila, protože jsou s ní naprosto maximálně nespokojení. A pozor, protože nevěří, oni nevěří už těm, řekněme, jejich jako proklamacím, jo? Že to bude všecko dobrý a že tohle bude fungovat a energetika bude fungovat a prostě ekonomika bude fungovat a tak dále. Oni tomu nevěří. Naopak, oni věří tomu, že Německo se propadá a propadne na úplný dno. 79% Němců. Oni už to vědí. Bohužel u nás pořád je asi důležitější pro spoustu lidí to, že jejich prezident Pavel jede tamhle do Bavorska někam na motorce v kožený bundě. A po hradě jezdí na koloběžce. Jo, to prej se obyčel po Havlovi nějak. Ne, po Havlovi, po Báře Štěpánovi. Aha. Protože Havel si ji bral jako poradkyní. A ona tenkrát začala tam jezdit po těch velkých chodbách, tak jezdila na koloběžce. No a on si to teda taky zkusil, ale moc mu to nešlo. Jo. Takže, no, ale teď. Štěpánová, tam byly záběry, jak tam jezdí po ty koloběžce. Ale šašek. Šašek. Eurostat vydal statistiku oblíbenosti, sám si dělal průzkum, tak oblíbenosti premiéru a nejposlednější oblíbený premiér v Evropské unii je pan Fiala. Jak to, že u nás může být tak nahoře?
No, já proto mám dvě možné vysvětlení. Buď ty průzkumy tady v České republice všechny lžou a jsou uměle vytvořený, což by mě absolutně nepřekvapilo a naopak bych se k téhle tezi přikláněl. A nebo tu fakt máme jako většinu lidí blbech, ale to já si, ne, já prostě si nedokážu jako přiznat. Tady máme zhruba 25% lidí, kteří vědí, o co se jedná. Jak už jsme se o tom bavili. A veliká spousta lidí provozuje pštrosí politiku. Na co se budu o to starat, stejně tomu nezabráním, tak se o to nebudu zajímat a svoudu klidně spát. Je to přesně tak? To je přesně to, co říkali Židi po 33. roce v Německu. Že se jich to pořád netýká. Že se jich to pořád netýká, netýká. Nevěřili, že existují koncentráky, nevěřili, že existují ty pece, že existují plynové komory. A když se o tom přesvědčili, tak už stáli před nima. Víte, co je takový strašně zarážející, že vlastně ještě v 50. letech drtivá většina Němců stále věřila tomu, že se NSDAP vrátí zpátky. Jo. To prostě oni tomu tak věřili, té propagandě, kterou byly ty roky masírováni. A hlavně oni, drtivá většina z těch Němců, nikdy nebyla schopná, nebo jako po té válce, uvěřit tomu, že něco jako koncentrační tábory existovalo, na to, že je jako provozovali Němci. Jo. Takže to je důsledek vlastně té obrovské propagandy, jo, který čelíme i my dneska. Tak tady se nám rozjel telefon, tak já beru. Krásný večer, srdečně vás zdravím, velice děkuji za informace, moc si vás, přátelé, vážím. Jitka Košatková z Prachatic. Jo. Takže, paní Jitko, děkujeme za uznání. No, děkujeme moc. Nevím, další telefona, teda další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a Chytro. K 3.1.2017 jsou v České republice v provozu 3 PVE přečerpávající plynové asi stanice. Dlouhé stráně Dalešice, Štěchovice 2. Jo, přečerpávací elektrárny. Takže 3 vidíte, no. Štěchovice, o těch mluvím právě ten, ano, Štěchovice. Takže dlouhé stráně Dalešice a Štěchovice 2. Všechny jsou ve vlastnictví společnosti ČES o celkovém výkonu 1175 MW. V současné době ČES plánuje na 3 akumulačních elektrárnách přestavu na přečerpávací elektrárna Orlík, Slapy, Práčov, Tomáš. Vysočiny píše, jo, já děkuju za informaci, protože já vím, že jsme se o tom bavili a ten mluvil o Štěchovicích, proto jsem říkal, to je někde u Prahy. A vy, on, taky pan Štěpán říká, že to ještě vybudovali za protektorátu na popud Němců, tedy jo, Štěchovice. Takže asi takhle, no ale jinak my nemáme tolik tu morfologii tu nemáme takovou, že by jsme jich mohli mít těch přečerpávaček víc. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, my si bereme sluchátka, tak slyšíme se. Halo, slyšíme se? Neslyšíme, pán to vypnul. Nebo paní, nevím. To je přesně ono, oni poslouchají v rádiu. Ano. A rádio má 37 vteřin zpoždění. To znamená, že to, co říkáme v rádiu, tak my už jsme tady ukončili, ale vy to ještě slyšíte. Je to ve všech elektronických médiích, v televizi, ve veškerých rádích, nejenom internetových, ale i těch, co vysílají přes vysílače, tak třeba na country rádiu to opakují při každém pořadu s telefonáty, aby si lidi vypli rádio, protože tam je zpoždění. Tak já vemu další dotaz tedy. Dobrý den, pánové, technický dotaz. Kde prosím bude zítřejší sraz? Přijeli bychom pomoct s vynášením těch židlí. Případně na koho se tam obrátit? Děkuji za info a za vaše zajímavé vysílání. Píše paní Acundová. Tak, zítřejší sraz se koná v obci Kamenné Žehrovice.
Je to na staré karlovarské silnici. Dostanete se tam, jednoduše se tam dostanete podle navigace. A je to v restauraci Dělnický dům, ulice 1. máje, číslo si nepamatuju, ale když si dáte do navigace Dělnický dům, tak vám to tam zdovede, protože to je jediný tam, ta restaurace. A v 10 hodin my tam přijedeme, protože musíme ty židle tam z toho zákulisí a stolky vynosit a uspořádat. A samozřejmě to potom musíme zase po skončení uklidit. Jo, protože to ty pořadaty, ta hospoda nezajišťuje, ale budou tam připraveny obědy, bude jich tam dost, takže si tam budeme moci koupit, každý si koupíme ten oběd, my co tam přijdeme dřív, a Soňa vyřídila, že tam bude bramborový salát a řízek. No super. Takže nemusíme mít strach, že tam budeme hladovět. Tak, no, takže paní Hacundová, rád vás tam uvidím, no a určitě nás tam poznáte, když tam přijedete, protože se tam budeme pohybovat my ze Svobodného rádia. Ano. A přijedou nám tam pomoci naši přátelé, posluchači, například už se ozvá, že tam přijede pan Janík, který mi už volal včera, že tam určitě přijede na tu 10. hodinu, takže nás tam určitě poznáte. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer. Jana Křetinská z Moravy, z Drnovic. Já jsem už volala i panovi Chytrovi kolikrát, na vás jsem ještě nevolala. Já tenhle svět opravdu nemůžu pochopit, ty mladí lidi, ale myslím si, že tady ta druhá generace, jak to sleduju, takže bude opravdu jako chytřejší, že už vidí od těch rodičů a od prarodičů a všechno, co tady se děje, že třeba jsem se dívala na Facebook, chlapec 12 letý říkal, jak je to s těma Ukrajincema, co ty děti tam musí trpět a všechno, že to opravdu, a když ti lidi to je jim to jedno, tak to nedokážu pochopit, co jsou to, musím být tak jako blbě to říct, nebo prostě, že jsou to hovada. Protože vždycky každej svýho děcka se zastane a každej prostě by měl být teda trošku přemýšlet. A nevím, opravdu asi ti mladí jsou vykumovaní. To není jinak možný. Víte, nejhorší na tom je, že nejvíc vykumovaná je generace dnešních třicátníků a čtyřicátníků. Ti jsou nejvíc zatvrzelí. Ti jsou nejvíc, oni z toho socialismu... To je ta havlovská generace. Ano, přesně tak. Oni z toho socialismu si toho moc nepamatujou, to byli malí, anebo se narodili až potom. A ti jsou opravdu zatvrzelí, ale hodně mladých se mi i ozývá, i sem dokonce někteří mladí lidé volají, tak zatím jich není mnoho, ale já věřím, že toho bude přibývat, že ta mladá generace dnešní 15-letí, když uvidí, co tady zažíváme teď a budou zažívat, no tak poznají, kde ta pravda je. Jinak mám stejný sem ročník jako vy. A děkuji vám za všechno, co děláte pro nás, pro lidi, že opravdu aspoň, že to, prostě to já to nechápu. No. To, já se takovýma věcma nesmířuju, já jsem se nikdy nesmířovala a vždycky jsem byla rebel a řekla jsem, co prostě jsem si myslela, když to bylo správně a hotovo. Tím to pro mě všechno končí. Tak vám moc děkuju. Děkujem. A přeji hezký večer a moc děkuju za pořad. Pozdravuju z Dendy. Naschledanou. Tak já bych na tenhle ten telefonát rád reagoval, protože tam zazněla ta mladá generace. A já mám takovou, si myslím, docela trochu pozitivní zprávu. Naprosto souhlasím, Vladimíre, s tím, co jsi říkal, že ty dnešní 15-letý, možná ještě i o trošku starší, takže to vnímají už... 15 až 20. Takže to vnímají už trošku jinak, protože my tohle sledujeme hodně, například ve Spojených státech amerických a například v Kanadě, kde ta progrese
je ve všech směrech prostě mnohem radikálnější a mnohem dál než u nás. A já uvedu jenom příklady. Je to vůbec poprvé v historii, co například teďkon v jednom státě se studenti vzbouřili proti té LGBT propagandě, a to z toho důvodu, že v pátek, byl to pátek a byl to den, kdy byl státní svátek v Americe, nevím čeho, ale byl to významný státní svátek. A místo toho, aby se tam tedy připomněl tenhle ten státní svátek, tak se tam vlastně udělal ten první nejsvátečnější LGBT den. Ty studenty to tak naštvalo, že přišli do té školy pomalovaný v obličeji těmi barvami teda té Ameriky. Oni jsou vlastně stejný jak třeba naše, že? Tedy modrá, červená, bílá. Strhávali tam opravdu tuhle duhovou propagandu a protestovali proti tomu velice ostře, proti tomu protestovali a hlavně oni ani jako neměli nějaký valný požadavky, oni skandovali jedno jediný heslo a to bylo vlajka USA je naše zájmeno, protože jim tam vnucujou tu genderovou řeč a tak dále. A v podstatě teďkon v té Americe vlastně probíhá ten kulturní boj v rámci těch symbolů mezi těma vlajkama. Jo. Teďkon se prostě začínají strašně, ale strašně objevovat ty vysloveně americký vlajky a prosazují se jako symbol nejenom státnosti, ale jako symbol společnosti. S odmítnutím, že nějaký duhový vlajky prostě nejsou symbolem společnosti a tak dále. A tohle ale dělají mladí lidé. Jo? Právě v tom věku, o kterém ty hovoříš. Podobná situace v Kanadě. Ale jsou například, mám ještě jednu takovou zajímavost taky z Kanady, je to myslím, kde rodiče zakládají fóra a na internetu, tam se sdružují a masově opouštějí vlastně nebo tahají děti ze státních škol do domácího učení. A oni se mezi sebou v podstatě doplňují, že když nemůže učit tenhle, tak jasně, může učit tenhle a tenhle. Oni začínají prostě najíždějí na paralelní způsob života vůči tomu systému. Jo. To znamená, že oni jdou 200 let zpátky. Protože takhle se dřív učívalo. Že se ve vesnici vždycky učilo, když byly ty menší vesnice. Ale ono to není jenom u těch mladých. Já jsem přečetl si taky ve Spojených státech nějaká manažerka nějakého velkého pivovaru. Já teďka nevím, jestli to byl Budweiser. Možná ten Bud Light. Jo, to je možný. Tak tam udělali reklamu gender ženskou nebo chlapa, jo, genderově. Chlap, oblečený jako ženská, že jo, a to. No a najednou ten pivovar krachuje, protože hospody to přestávají brát, nikdo to tam nekupuje. Je to tak. Jo, jak se do těch barů chodí, tak nikdo to do pivo nekupuje. V obchodňákách to nikdo nekupuje. Takže to vymyslela ženská, samozřejmě nějaká manažerka. Tak, kterou vyhodili. Oni ji vyhodili, tím pádem. Teď se to snaží nějak vyžehlit. Víš jak? Ale ono to nemá moc velký úspěch, jo? Já jsem viděl video, kde prosím tě, někdo skoupil tohleto pivo, ale to byly opravdu, to byly tisíce plechovek a normálně bagrem ho narvali do lisu a celý to slisovali, jo? A jenom proto, aby natočili to video jako protest. Máš pravdu, ten Bud Light, a on není jediný, on to byl Target, který prodával to oblečení, ten dopadl stejně v německé Kvele, ten dopadl stejně. A už se začíná totiž lidi bránit tímto způsobem. Bojkotem. Ano, bojkotem. A my tady bychom měli používat stejné zbraně. Ano, protože jsou nejúčinnější. Jsou nejúčinnější, ano, přesně tak. Tak jde
Jdeme, dobrý příklad. Mm-hmm. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Jak vidí pan Chytra možnost znovu zrození České levice? Děkuje neočkovaných Cimír, Michal 62. No, docela těžko, protože já si nejsem ČSSD, jakožto levice, můžeme úplně zapomenout. To je mrtvá strana. To je, za prvý je to mrtvá strana a za druhý to, co prováděl Sobotka, tak v podstatě je velice podobný tou škodlivostí to, co provádí tady Fiala. Co se týče KSČM, tak ti jsou taky asi zřejmě moc nemají valný preference. Jako ta typická levice si myslím, že a teď myslím zdravou levici, tak ta si myslím, ta nemá teď momentálně vůbec nějak šanci na znovu zrození. Tak ono je naprosto jasné, že liberální levice, to jsou ty neomarxisti, tak ty vládnou v Evropě a vládnou po světě. Ty u nás, že? To je přesně i u nás, samozřejmě. To jsou ty liberálové. Jako klasický příklad, ultralevé strany jsou Piráti. To je ultralevice. Jinak ta zdravá levice, tak ta u nás si zavraždila sama sebe. Podívejte se, ČSSD už radši svoji značku zrušilo. Gilotinu. Tam si Vydes, dali teďka název Socdem. Do čela dali naprosto bezvýznamného, neznámého šmardu, který o tom politice ví asi tak málo, jako nikdo. Takže sociální demokracie tady u nás je totálně mrtvou stranou. Ta už se nikdy do sněmovny nedostane, nikdy už nebude tu politiku dělat a zavinil to všechno Hamáček. Ano. On to začal v Sobotka, ale Hamáček to zavinil tím, že to, co 130 let hlásala sociální demokracie, tak oni, oligarchie, oni to podporovali tím tou koalicí s Babišem. Tak to je jedna věc. Podívejte se na KSČM. Já když prohrál Josef Skála volbu předsedy KSČM s Kateřinou Konečnou, tak jsem říkal, že už před těma volbama, že pokud vyhraje Konečná, tak je to Konečná pro KSČ. KSČ zamrzla v ideologii minulého století. 20. století a zamrzla většina jejich členů, zamrzla v ideologii vůči strany ve státě. Je tam pár lidí, ta frakce toho Josefa Skály, která se snažila o tu obrodu. Bohužel, a teďka mi to snad Pepík Skála promine, Pepík Skála už je taky sedmdesátník, to znamená, že už těch sil tak na ten boj není. A podívejte se, jak se zachovala Kateřina Konečná a KSČM při volbě prezidenta, kde nominovala Josefa Skálu. A pak neudělala vůbec nic pro to, aby aspoň sehnal 50 tisíc podpisů. Měl 37 tisíc podpisů. A to všechno sehnali lidi, kteří byli z okruhu Pepíka Skály, kteří se s ním znali, ale partaj jako taková a Konečná jako předsedkyně neudělala vůbec nic. Já jsem viděl na jedné demonstraci, kde vystupoval Josef Skála jako kandidát a scháněl tam podpisy, tak tam byly vystoupila i Kateřina Konečná. Ona prezentovala sama sebe. Ano. Ona měla prezentovat toho kandidáta, nedělala to. Takže zase jednou jsem měl pravdu, že s volebním paní Konečné do čela strany je to Konečná pro
KSČM, takže ta se do parlamentu už taky nedostane. Hmm. Mladé lidi neosloví, staří vymírají a ta klasická levice, tak ta tady u nás v podstatě nemá šanci z jedného prostého důvodu, protože se tady totiž, vážení přátelé, všeobecně pohrdá pracujícími lidmi. Ano. Manuálně pracujícími lidmi se pohrdá. To byli voliči jak komunistické strany, tak sociální demokracie. Uh-huh. Ti pracující, manuálně dělníci, rolníci, to byli jejich kandidáti, to byli jejich voliči. Ale ty strany si je také hýčkali a bojovali za ně. Uh-huh. Co udělali tyto dvě strany, sociální demokracie, dneska socdem jenom, a KSČM proto, aby pomohlo pracujícím, aby pomohlo tomu vykořisťování, které se tady děje. Ničím. A toto, jak dopadli, je odpověď společnosti. Ano, já k tomu jenom doplním, že stejně to dopadlo i v Německu, nebo podobně, protože třeba Die Linke, tak ti v podstatě jsou taky téměř už dneska mrtvou stranou. Ano, ano. Takže já tady levici nevidím a můžu vám říct, že ona ta levice historicky se znemožnila. Hmm. Ta současná levice, teď narážím na film Císařův pekař, ano, na Rudolfa, historicky se znemožnila. Hmm. A lidi si to pamatujou. Hmm. Takže a druhá věc, ještě poslední věc, vážení přátelé. Dnešní politika všude na světě se už nedělí podle francouzské revoluce, na, kde to začalo, levice, střed a pravice. Tak. To už tady dávno neplatí. Když se podívejte, pravicová v uvozovkách ODS dělá vyloženě levicovou politiku. Ultra. Ultra levicovou, ano, zvyšování daní a víc a víc státu. A strana, která se hlásí ke středu, spíše k pravému středu, SPD, tak to dělá mnohem sociálnější politiku, než kdy dělal KSČM anebo sociální demokracie. Takže dneska se tyto rozdíly nenosí. Dneska bychom měli rozdělit ty politiky na dvě kategorie. Na první kategorie, která dělá práci pro lid, pro stát, pro prosperitu, pro hospodářství, pro vlast a na ty, kteří jsou proti tomu všemu. Hmm. Tak bychom měli ty politiky a ty politické strany dneska hodnotit. A když si to vezměte podle tohohle toho klíče, tak je jasné, že jediná relevantní strana, která má i v příštích volbách, i když budou zmanipulované, ale má šanci se tam dostat, je SPD. A hlupáci, ty egoističtí hlupáci z těch malých stran, ty vůdcové, ty furt se klepají na to, že dostanou aspoň 1,5%, a když už se chtějí spojit s SPD, tak si tam vyžadují volitelná místa. Já vždycky říkám, podívejte na Pegidu. Teď Pegida tam nedala jediného kandidáta. Hmm. Protože to, a je to jedině správně. Já jsem si teďka s hrůzou jsem si přečetl, že v rámci spojování opozice se dali dohromady Dělnická strana sociální spravedlnosti, Aliance národních sil a Národní demokracie Adama B. Bartoše. Přitom Dělnická strana sociální spravedlnosti v volbách minulých prosazovala Volný blok. Paní Wolfové, Bobošíkové, paní Lipovská za ně taky, nebo Lipavská, teďka si pletu Lipavská. Lipovský je ten šašek s tou helmou pokrácenou. No. A najednou už tam zase není a spojují se
s naprosto marginálními stranami. Tohleto to nemá vůbec žádný význam. Má jediný význam, aby takovéhle strany, které se říkají, že jsou vlastenci, tak aby řekli svým členům, volte jedinou stranu, která má šanci se tam dostat. A budeme potom trvat na tom, pokud uspěje ta strana, abychom se dostali na komunální úrovni, krajské úrovni na ty kandidátky, ne do parlamentu. Toto se ty naše opoziční strany nedokážou uvědomit, a tak v podstatě proto bylo v minulých volbách prošustrováno 1 170 000 hlasů a pětikolka se dostala k moci. Jenom díky těmto malým stranám. Tak, a teď jdeme dál. Jo. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych měl takové, Michal, teda zdravím všechny posluchače i vás dva tam. Dobrý večer. Takhle trošku jako možná protivná vokacivská otázka, jestli vy na ní máte odpověď, já jsem na ní zatím nepřišel. Proč by politici měli něco dělat pro své země, když to po nich nikdo nechce? Teďka, poslouchám v rádiu. Dobře. Chceš, Zdenku, první jsi v podstatě umělost, tak povídej, já to potom řeknu odpověď taky. Tak já si nemyslím, že všichni lidi nechtějí po svých nebo po jimi volených politicích, aby tady něco, aby v podstatě nic nedělali pro zem. Určitě politici, určitě voliči SPD, určitě i velká část třeba voličů, ano, očekává od těch politiků a politických stran změnu. Proto je tam volí. Já jsem přesvědčený o tom, že pětikolka, tyhle ty politické strany volej lidé, kteří od nich skutečně nemusí nic očekávat, protože to jsou lidé, tak jak jsme se o nich bavili, dekadentní, tím je to jedno, ale oni volí z jiných motivů, například z pomsty k Babišovi a podobně, ale já bych to takhle nepaušalizoval. Tak já pro pana Michala, proč by politici měli dělat něco pro vlast? Protože by tam měli jít lidi se svědomím. Protože by tam měli jít lidi do politiky s čistí, s čestností. Protože by tam měli jít lidi, kteří nelžou. A když něco slíbí, tak se za to perou. Proto by tam měli být takovýto politici. To je jedna věc. A druhá strana. Je to věcí národa. Kolikrát vy, pane Michale, pokud nejste spokojen s tou současnou politickou situací, jste oslovil svého poslance. Kolikrát jste za ním zajel do jeho kanceláře, senátora, a kolikrát jste apeloval na to, aby konal tak, jak má konat. Proč jste mu nedával úkoly, které vycházejí z toho, co si přeje lid okolo vás, známí, kamarádi? Od toho jsou ty kanceláře. Kolikrát tam ti voliči za těmi poslanci přišli? Kolikrát tam posílali petice těm poslancům? Ne do sněmovny, těm svým poslancům, jednotlivým. Já vám mohu říct sám za sebe, že jsem za poslancem, který zastupoval mě dříve, tak jsem chodil do té kanceláře minimálně 2x za měsíc. Minimálně. Měl jsem sepsané požadavky, co jsem slyšel z novin, co mi lidi psali, a ty jsem mu předával. Byl to dobrý poslanec. Byl za ČSSD a to, co jsme mu tam dávali, tak se snažil prosazovat. Byl v ČSSD jeden z mála. Jmenoval se Stanislav Huma. Bohužel velice brzo zemřel. Už tady není. To jsem ani nevěděl. No, už je to asi rok. No, taky velice rychle zemřel. Byl to kamarád, jo, ale byl to poctivý člověk. Toto by lidi měli dělat. Jenomže když to lidi nezajímá, když si lidi radši jdou vogrilovat něco na zahradu, než aby šli za tím politikem a
a nutili ho k tomu, aby dělal to, co sliboval, tak se nemůžeme divit, že určití politici, kteří nemají v sobě kousek cti, se chovají tak, jak se chovají, a na ty lidi a na ten národ a na ten stát z vysoka budu slušný kašlou. Mm-hmm. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ano, jsem na drátě. Ano, jste na drátě. Ano? No, jste na drátě, poslouchejte prosím v telefonu, ne v rádiu. Prosím vás, tady bylo teď o tom, že co by jako měli voliči dělat, nebo co, aby tam byli politici, který opravdu něco jde, teda politici. Hmm. A víte co? Chtělo by to čistě jenom refundaci mzdy, nic víc. Tak, jak to bylo dříve, no, refundace mzdy, a byli by tam jenom ti lidi, kteří opravdu chcou dělat politiku, a ne, aby tam chodili za platy. Máte naprostou pravdu, pane posluchači. Já teda neobhajuju ten bývalý režim, že to tak bylo, to teda ne. Ale prosím vás, udělejme to tak. No. A budou tam lidi, kteří opravdu chcou máte pravdu dělat pro tuto republiku to nejlepší. Ano. A teď si vemte, že o tom, že politici budou mít velké platy, se začalo rozhodovat hned po 90. roce. A já jsem tvrdil od 90. roku v novinách, tehdy ještě těch tištěných, potom v těch elektronických, teďka v rádiu, že ne všechno, co bylo v minulém režimu, bylo špatné, že jsme právě v tomto případě vylili dítě s vaničkou, protože refundace byly nejspravedlivější odměňování politiků, které jsme měli. Jestliže někdo dělal ředitele, tak měl refundovaný ředitelský plat. Jestli někdo dělal traktoristu, měl refundovaný plat traktoristy. A měli výhody, že dostávali za to sezení tam nějaký příplatky. Ale neměli tam 100 000 platy. To tam neměli. Já o těch refundacích... Žili s těma lidma jako a věděli, jaké problémy jsou, že a tohleto, no... Já o těch refundacích volám, říkám 35 let, nebo 33 let. Tak díky moc, máte pravdu. Takové pohádkové platy, co mají, když oni bojují jenom za ty platy. No jistě, ano. Tak jo, díky. Děkujem, naslyšenou. To je přesně ta refundace, já o tom volám pořád. Teď si nějak zase zvyšovali snad platy o 13%, ano, nebo o kolik, taková ano. Nestoudnost, jo. Když tam jedna poslankyně předčítala, kolik dostanou Adamová, Pekarová, kolik dostane Ty tam jsou jenom kvůli prachu. Jenom. Teď se podívej, Zdenku, jak Piráti přišli s tím, že se zrušejí rodný čísla a začne se dělat nějaký 16-násobný číslo, nějaký speciální. Jo. To je jenom proto, že chtějí nahrát přáteleným firmách miliardy. Ano. Stálo by to asi 50 až 80 miliard. A samozřejmě, když by to přihráli svý firmě, no tak by se něco dostali do zpátky kapsy. Do kapsy. Vždyť je to přesně ty Piráti, o nic jiného jim nejde. O co šlo Pirátům kdysi? A co jde Pirátům dneska těm somálským třeba? O prachy. Tak. Tyhle ty Pirátiny jsou jenom Piráti. Je jim jenom po prachy a po sebe. Po nic jiného. Na ostatní kašlou. Tak teďka jsem měl telefon, teď mu smsku, protože se nám krátí čas. Dobrý večer. Ještě chci doplnit podle mého názoru představy elektráren se budou dělat kvůli udržení vyvážení a plánovaná regulace evropské energetické soustavy. Představy se budou realizovat kvůli naší poloze, aby se vyřešil nadbytek výroby energie na severu a nedostatek na jihu Evropy. Kdyby jsme byli chytří, tak bychom zavedli za přenos elektrické energie poplatky, jak je už to je Ukrajina na plyn a ropu. Tomáš Vysočiny. Pane Tomáši, tady o tom hovořil, já teďka to řeknu, Zdenku, ti dám slovo, neboj. Ne, v pohodě. O tom hovořil pan vysoký odborník na energetiku Hynek Beran, když tady byl posledně, tak ten o tom hovořil, že oni o to, ty odborníci, usilují,
protože bychom měli vykašlat se na nějakou lipskou burzu, to je jenom zlodějina, a měli bychom prodávat tu elektřinu ne jako poplatky, nějaký průchozí, tady tranzit není, ale jako prodejní artikl za tržní cenu, a ne, abychom dodávali za cenu výrobní cenu do Německa a měli potom dvakrát tak drahou elektriku, jakou mají českou elektriku Němci. Ano, ano. Tak. Je to přesně tak. Mimochodem, ta elektrika i v tom Německu je na takový úrovni, že je v podstatě nejdražší na světě. A my jsme hned za Němcema. Ano, my jsme na druhém místě, ano. Takže to je takový je stav. Přesně tak. Hmm. Takže, pane, vážení přátelé, uteklo to jako voda. No, rychle. jako vždycky. Takže my jsme se kolikrát rozpovídali, ale to patří k věci. Mm-hmm. Takže já se s vámi loučím. Zvu všechny, kdo máte zájem, zítra od 13 hodin v Kamenné Žehrovice, Dělnický dům. Přislíbilo mi účast, prosím pěkně, 19 hostí, těch, kteří u nás vystupují. Přičemž se mi už dopředu omluvili 3. Mm-hmm. Petr Žantovský je po těžké operaci páteře, ale přesto z nemocnice, prosím, uděláme pořad, protože máme novýho ředitele České televize, to je jeho parketa. Pak to je Radim Valenčík, který jde na svatbu příbuzné, tak tam jít musí. A pak to byl ještě Jarda Bašta, bohužel, toho jsem zval taky, ale Jardou Baštou je to špatné. Pokud mám informace, Jarda Bašta je stále v umělém spánku. A už je to delší dobu. Obávám se toho nejhoršího, tak to byl ten třetí, který se tam nemůže dostavit, i když mi to původně přislíbil. Takže jinak tam budou opravdu všichni. Samozřejmě může se stát, že na to některý zapomene, nebo že se mu to nehodí, ale určitě tam se setkáte s lidmi, který vám tady říkají hodně důležité věci. Za studio Berlín zítra přijede, měl by tedy kolem 14 hodiny dojet i Jirka Froněk, takže ten se taky dostaví. Dobře, takže to je další. Takže a vy, kteří vidíte, jak znova říkám, blíž, tak nám přijďte pomoct, protože to budeme muset všechno odnosit po schodech, anebo se to podává z pódia, jo, to mají to mají zadu. Takže to je ode mě všechno. Zdenku, díky, že jsme si tady mohli popovídat, je to vždycky skvělý, když jsme tady ve studiu takhle. Ano, já moc děkuju taky. Vážení přátelé, s vámi se loučím do neděle, kdy budem mít další ty pravidelné pořady. A teď už jenom dobrou noc. Pěknou dobrou noc a doufám, že z mnoha s vámi zítra na viděnou. Já taky doufám. No a protože jsem ve věku, kdy už můžu vzpomínat, tak si pustíme písničku Karla Gotta, když byl ještě tenkrát kluk. Ano. Protože já to, co tam zpívá, tak já zažíval taky. Dobrou noc. Dobrou noc.